Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravím vás od krásného paviánka srdíčkového náramného chlapečka, úžasného týpečka, kocourečka, který odlehčuje přední tlapičku, když si prodělal operaci té přední tlapičky, měl polámaný kotníček, pochází z Mostecka, je to prima kluk, úžasný kocourek. Dvakrát jsme řešili reaktivovanou formu toxoplasmózy. Když se vrátíme úplně do minulosti, tak on se zdržel déle na hospitalizaci, protože přesně v té době, kdy on byl na hospitalizaci na karanténě, tak probíhala vlastně panleukopenie u jednoho zvířátka a v takovou dobu nesmíte očkovat, operovat, všechno se posouvá a on to zvládl. Prodělal i revizi zoubku, měl tam 8 vyhnilých kořínků, do dneška si to vzpomínám. Krásně posloucháte tu teďka. Je to plašánek, který nenechá na sebe sáhnout syčí, ale u jídla jsem si ho pohladila. A je to úžasný kočičí kluk, který vás chtěl pozdravit, říct vám, jak se mu daří a že je to chlapeček úžasný, náramný a že se zase ozve s novinkami, to je jasná zpráva, jasná věc.